Vítám vás u nového vlogu. A já jsem původně chtěla udělat nějaké rozhodně lepší intro, kde jsem trošku v reprezentativnějším stavu. Ale než stíhám, jsem tady přestěhovaná nově. Já vám za chvíli ukážu nějaký záběry ze včerejška. Vlastně dneska je sobota. A já jsem chtěla udělat teďka takový jakože víkendový vlog plus ten pátek, kvůli tomu, že jsem se přestěhovala. A já vám tady teďka ukážu trošku pár záběrů ze včerejška, kdy jsem se teda čerstvě přestěhovala s koťatama. A pak si povíme dál. Strašně, ale já jsem se právě oficiálně odstěhovala od rodičů a přestěhovala jsem se do svýho. Jako nechápu vůbec a prostě jsem to musela zdokumentovat. Tady někde mám kočky. Ty jsou? Někde jsou tady moje koťata. Haló? No to je jedno, prostě jsem se ofiko odstěhovala a je to prostě a mám tady postel a všechno. A je to. Já stále bydlím ve stejném domě, kde jsem byla celý život a nemíním se z tohoto domu nejspíš nikdy stěhovat, pokud všechno půjde dobře. My jsme tady přebudovali část a vytvořili jsme tady byt pro mě. Kluci, tak co na to říkáte? Co jste to našli? Ježíš, mankote. No a co se týče mé maličkosti, já budu teda natáčet tento víkend teda vlog, to už jste zjistili, protože jste se právě vrátili v minulosti, jelikož já jsem dneska tak vyřízená, že nějaký oficiální úvod nechám až na zítřejší pro mě Luci, která bude trošku reprezentativnější. A půjdu se najest a číst a lehnout si konečně po... Začínali jsme ve 2 hodiny stěhovat můj nábytek, postel, ne všechno samozřejmě, co tady je, ale postel jsme stěhovali, stůl, počítač, některý skříně, to jsme stěhovali včeraj. Jídlo, věci, kočičí věci, všechno. Začali jsme ve 2 a je asi 9 nebo po 9 a já jsem úplně vyřízená. Takže si budu dělat nějaký jídlo, co jsem si tady našla. Ještě budeme pokračovat, ještě tady chybí různě jako blbosti a detaily a tak. Já jsem hrozně ráda, protože můžu konečně konečně natáčet v klidu. A nemusím prostě se jakoby ohlížet na nikoho kromě sebe a koťat. Takže tak, no. Já půjdu číst Zaklínače, možná, jestli na to mám energii vůbec, možná si spíš přečtu Zaleskautky, protože jsem úplně vyřízená a pak se půjdu na něco dívat dneska a zítra se uvidíme po nějaké první noci. Doufám, že koťata pochopí, že dneska teda nejdou spat, jako dom, už to není, už jsme tady doma. A tak, zatím uvidíme se ráno. Je, tak ještě ne. Kde jsi, Felixi? Tak ještě vám takhle ukážu. Ukážu ještě Felixe na stromě. Felixi? Ne, to je všechno. Je něco po půlnoci. Něco z ty moje antény. To je docela mrznu. Chtěla jsem rozečíst Zaklínače jako první knížku. A tady v novém bydlení. A to fakt tady jako mrznu teda, protože jsme chytře zapli kotel, jako přes den byl zaplej. Chtěli jsme to tady rostovit, protože tady za tu stavbu byla fakt jako zima. Ale pak tady bylo hrozný vedro, jak jsme stavovali, stěhovali ten nábytek a postel a všechno. A už jsme ho pak nezapli s tím, že to bude dobrý, to tady zvládneš tu jednu noc. To pak vykoumáme ještě, naučíme tě, jak zapnout kotel a všechno. No, je tady kosa. Tady ve svetru. Naštěstí mám tady, já jsem si převlíkala postel, tak tam tady takový to, já nevím, co to je za materiál, taky prostě zimní povlečení, řekněme, takže aspoň pod tím je relativně teplo. A tak no, takže já jdu zkusit číst ještě chvíli, než půjdu spát, ale super vyřízená. A uvidíme snad ráno, zjistíte co a jak.
Je tady fakt kosa na to, že je teprve prvního, nebo teď už teda po půlnoci 2. října. Tak je tady fakt kosa teda. Ale fakt jako, mám pořád studený ruce, já jsem editovala video na zítra. A jak jsem byla u toho počítače, tak úplně jsem cítila, jak prostě mi ty ruky mrznou. Takže, super. Tak já jdu číst a snad tady do rána nezmrznu. A jinak koťata teda, jim trvalo, než se uklidnili, než se jako lehli. A teď jsem se tam šla podívat, jsem schválně nechala otevřený dveře. A šla jsem se podívat, kde jsou, protože bylo ticho najednou. Tak Felix leží v pelíšku, který jsem mu sem donesla, kterém spával doma. A Merlin spí úplně v tom nejvyšším patře, na stromě kočičím. A snad to nějak zvládneme. Snad jim nebude taky zima. Tak jste viděli, jak to vypadalo včera. Já jsem si teďka šla pro knížku, kterou mám rozečtenou, teda stále toho Zaklínače. Přečetla jsem, tam je nějakých 50 stránek a z nějakých 300, kolik to bylo, 300, 353. Vlastně za včera v noci, kdy jsem tam mrzla, tak jsem četla toho Zaklínače. A dneska jsem si četla taky, co jsem vstala. Takže čtu stále Zaklínače, zatím dobrý, já jsem strašně zmatená, protože tohle je už jakoby pátý díl, ale zároveň třetí, ono je to strašně zmatený s tím Zaklínačem. Snažím se nějak vybavit, co se tam odehrálo, tohle je vlastně jakoby třetí román s Geraltem a Ciri, já většinou to čtu jako Ciri. A pak tam byly ty povídky a ono je to strašně zmatečné jakoby zjistit, jak to vlastně za sebou jde. Takže já jsem to strašně dlouho nečetla toho Zaklínače, já jsem ten předešlý díl četla před pár lety a matně se snažím vybavit, co se tam stalo a trošku mě mrzí, že nejsem člověk, který by udělal prostě jako, že bych si to přečetla znovu, protože bych si to připomněla. Takže za těch 50 stránek zatím tápu, ale je to dobrý, líbí se mi to i tak a myslím, že se chytnu snad nakonec. Zhruba matně si postupně vybavuji, co se tam odehrálo. Já jsem doufala, že ta neděla bude taková jako pohodová. A že budu prostě číst a že se budu, prostě se přestěhuju a všechno v klidu budu odpočívat dneska po včerejším stěhování nábytku, ale zjistila jsem, že mám víc práce, než bych chtěla. A uvidíme, co tenhle víkend přinese. Zatím přinesl první teda kompletní den v novém. Kočky, koťata spijou tam teďka vyčerpaní vším a zatím dobrý, takže já si půjdu dělat jídlo a pak uvidím, budu pokračovat v tom Zaklínači a právě přemýšlím, co číst dál. Já už jsem zmiňovala v některém svém videu, že bych četla, chtěla bych si přečíst Záleskautky. Zároveň tam mám dvě Hildy grafické, které bych měla přečíst, protože musím vrátit do knihovny. Takže asi budu věnovat se tenhle víkend tomu Zaklínači a budu se věnovat těm grafickým novelám, protože všechny tři jsou vlastně grafické novely. Lidičky, pomoct. Mě se chce hrozně spát. Je. 7 večer a mám toho plný kecky, ale musím ještě pracovat, ještě potřebuji dělat jednu věc, to ještě tak na půl hodiny, ale vyžaduje to spoustu mozkové aktivity a to já mám pocit, že už v této chvíli nemám. Jsem najezená a při tom vaření jsem přečetla pár stranek ještě ze Zaklínače, tak nevím, kde jsem si ho, tady ho mám. Jsem na straně 54. Ok, tak jsem přečetla 4 stránky za to, co jsem si vařila těstoviny zhruba, myslím. Felix tady za mnou spí, asi nevidíte, tam je nožička Felixova. Ještě kousek. Tam je Felix. Merlin spí pořád ve stromě, on se zamiloval do toho stromu, tam leží v tom nejvyšším patře. A je to úplně nadšený. Já potom asi půjdu číst nějakou tu Hildu a měla bych přečíst si Záleskautky, ale na ty asi úplně energii nemám dneska, ale tu Hildu bych mohla dát. Jinak abych zhrnula dosavadní bydlení sama, skoro sama, můžu říct, že už tady dneska byla mamka asi 6krát a vždycky na něco si vzpomenem, že něco nemám, že potřebuji něco donést, že mi něco chybí, babička tady byla párkrát. A Macíček, kočka naše, tady byla na návštěvě. Vilíček tady byl mockrát dneska na návštěvě. Takže jako rozhodně jsem tady zatím klid neměla. Zvykáme si. Koťata je tady zatím spokojeně. Felix občas jako ječí, ale on je takový prostě uječený, jakože normálně.
On nerad je sám a nerad prostě, jemu trvá, než usne. Merlin prostě lehne a spí a je mu jedno víceméně kde, hlavně, že tam něco měkkýho má si kam lehnout. Takže Felix tady tak občas jako ječel, že by jako šel dom, tam kde bydlel teď 3 měsíce, ale teď tady leží, usnul. Dokonce jsem byla v té kuchyni, on si sem přišel sám, lehl si tady do ložnice. A ve tmě tady ležel sám, takže asi potřeboval chvíli klidu. Ale můžu říct, že si to jako užívám. Sice jako dneska jsou fakt unavená, protože to spaní bylo, ta první noc byla takový jako, že každý 2 hodiny vzhůru. Nejdřív mě byla strašná zima, pak zase strašný vedro a teď prostě i ty smysly byly takový jako zmatený, že jsem ve své posteli a mám pocit, že bych byla někde v hotelu, takže moje mysl tak jako furt přepínala, jsi doma, jsi v hotelu, takže jsem tak jako střídavě a furt jsem poslouchala, jestli ty koťata někde něco nevyvádí, jestli spijou. Ještě řekla, že vám ukážu Merlina, kde mám světlo, ještě nevím, kde mám světlo. Budíš světlo. Jo, tam spinka. Já teda tady... já ružnu, no mi to nemuselo vadit. Ukážu vám Merlina. Kam to mám otočit? Tam. Lavička. Je, tam je. Kašle na mě, kašle na mě. Oni mají tady ten suprovej, suprovej strom. A Merlin je teda... Já ho nechci moc rušit. Ale tam nedošáhnu dál. Lidičky, lidičky. Jsme v kuchyni. Já tady čekám, až se mi konečně uvaří voda. Felix, ty tam neskač. Na předešlém záběru jste mě viděli tady v mé kuchyni. Viděli jste, jak mám vytaženou vlastně ledničku. Vytaženou myčku. A já jsem, dneska je teda neděla, měla jsem určité plány dneska. A všechno vypadalo dobře, vyspala jsem se dneska mnohem lépe než včera, druhá noc proběhla mnohem lépe a vůbec tak všeobecně všechno bylo prostě lepší.
Přijdu z toho obchoda a všimla jsem si, že tady mám potopu. Výborně, já jsem tady třetí den víceméně. A že tam mám potopu. Teď tady začne hučet ta indukce. A teď, co s tím všude voda, že samozřejmě, tak jsem volala mamku, že tady mám potopu, že co mám dělat. A nakonec teda jsem sehnala bratranci, který mi tady, teď asi nic stejně neuslyšíte, já tady mám těstoviny, protože je půl sedmé a já si tady dělám těstoviny. Tam je Felix, kouká z okna. A já tam hodím ty těstoviny a vrátím se k vám. Abych se teda dovysvětlila, kdy teda místo čtení. Já jsem opět přečetla zase tak, jako jak včera, když jsem dělala to jídlo, tak jsem říkala, že jsem přečetla nebo 4 stránky, tak v této chvíli je to podobné. Jsem na straně 70 a přečetla jsem pár stránek zase opět jenom. Je, mě utíkají těstoviny, utíkají mi těstoviny. Ne. Já prostě dneska nemám den, očividně. No teď mám všude zase vodu. Ježišmarja. Ne. Já se zblázním, přisahám, dívejte se na to. Já s tím ještě neumím s tou indukcí, Felix se dívá. To je zajímavý, co? No. Já dneska fakt nemám den, ale fakt ne. Jo, teď jsem si ještě vzpomněla, co se týče teda čtení čistě. A jako říkám, ten Zaklínač, jsem se fakt s tím moc jako nepohla. Zatím tím, jak furt čtu prostě po kouskách, tak se tam toho moc ani nestalo, ale jako není to nějak, je to celkem fajn. Ale furt jsem se do toho nedostala, tak jak bych chtěla, protože od toho furt odbíhám kvůli něčemu. Ale včera nakonec jsem přečetla ty Zález Scoutky, já myslím, že jsem vám říkala, že se na ně úplně necítím. Ale pak jsem si tak jakože konečně v klidu lehla, tak jsem si přečetla ty Zález Scoutky pětku. A já jsem to četla v angličtině, teď nevím, jak to přeložili ten název, ale tady to vidíte, v angličtině je to Band Together. A byl to fajn díl, takový čtyřhvězdičkový. Já tu grafickou novelu mám, nebo sérii mám strašně ráda, protože je hrozně barvitá. A je vlastně to o opravdu Zález Scoutkách, o vlastně skupince děvčat. Takový něco napomezí middle grade a young adult, kde oni vlastně jedou jakoby na letní tábor a je to queer, je tam hodně LGBT a prostě gender fluid a takovéhle věci, což je strašně super, je to vtipný a řeší se tam, je tam hodně fantasy prvku, kde oni jsou na tom táboře a vlastně oni jakoby, je to náš svět normálně, není to žádný jiný svět, ale prostě tam najednou na tom táboře se objevují všechny ty příšerky, fantazy a oni tam tak různě zažívají ty dobrodružství vlastně na tom kempu, táboře, tak. Takže tenhle ten díl pátý byl moc fajn. Takže tam furt mám ty Hildy a vzhledem tomu, jak jsem unavená, tak možná ještě večer teda dám, abych aspoň četla něco, protože ten Zaklínač je prostě fajn, ale on je psán takovým stylem, nebo i přeložen možná, že fakt je to jako, ne, že by to bylo náročné čtení pro mě, ale není to nic, jako musím dávat pozor prostě, co čtu. A nevím, jestli na to mám mozek. Felixi. Brácha už si šel lehnout, ale on už si nebude hrát na schovku. Ty už taky už jinak, veď. No jo. Můj koš na prádlo se stal největší hračkou koťat. Musela jsem si koupit nový. Merlin už tady. Už to tady zapíchl. No. No ano, už to tady zapíchl. Kuk. Mhm. Čo? Chlapci si zavřeli dveře.
A ani ještě, ani jeden z nich ještě nepřišel na to, jak dveře otevřít. Přitom tam mají mezeru. No co s tím budete dělat? Co budete dělat? Jo, Merlin, aha, dobře, Merlin to vzdal. Felix ještě přemýšlí, ale Felix zrovna není ten nejchytřejší, jak se říká, nejostřejší tuška v penu. Takže by... Na jejich obranu ty dveře jsou celkem... A, pozor, pozor. Pozor. Ne. No. Trumpeta. No. To dáte. Chcete to odšoupat. No, no. Do toho, Merline, do toho, Merkantiš. Ne, zas to. Jaj, tak já vám to otevřu. A je to. Hurá! To je zajímavý. A takhle my trávíme večer. A máte po ptákách. Macíček si přivlastnila strom. No. Tak, já jsem tady s posledním updatem tohoto vlogu. Je nakonec teda pondělí, já jsem to protáhla, ten vlog. Trošku déle, než jsem původně měla v plánu. Mělo to být taky jako pátek, večer, sobota, neděle. Ale já jsem včera, jak jsem říkala, tak jsem se nakonec pustila do těch Hild. A vlastně jsem přečetla jednu z nich. A pak jsem přečetla půlku. A chtěla jsem to právě, jak to dočtu, tak skončit včera vlastně v noci. Akorát už jsem to nezvládla dočíst. Odpoledne jsem dočetla Hilodu, ještě jsem přečetla pár stranek Zaklínače. Takže já jsem četla nejprve tady tuhletu. Hilda a kamenný les od Luka Pearsona. Asi. Je to teda grafická novela o Hildě. Dívce tady, tohle to je Hilda. Která zažívá strašně moc dobrodružství. Běhá tam po skandinávských lesích a teď zažila takový dobrodružství s maminkou. Já jsem původně chtěla přečíst jenom tady tuhle tu jednu, s tím, že tu druhou si necháme ještě za pár dní, ještě než to musím vrátit do knihovny. Akorát to skončilo strašným cliffhangerem, ale jako neskutečným. Takže já hned, jak jsem to dočetla, tak jsem si právě vzala do ruky tady tuhleto Hilda a král a hory, kde vlastně to pokračuje, takový ten příběh prostě se odehrává v těchto dvou knihách. A bylo to skvělý.
Moc se mi líbily oba dva díly, bylo to velmi akční, mělo to nápad, mělo to originalitu, mělo to tu, ty troly, hodně je tam trolů, celá ta mytologie, řekněme. Mělo to určité i poslání, co se týče rodiny a vztahu s maminkou a podobně, takže mně se to strašně moc líbilo. A jsem zvědavá na další nějaký počiny v rámci té série Hildy. Takže vrátím do knihovny a vracím spokojená. A co se týče toho Zaklínače, tak jsem na straně 102 z 353 stran. Přečetla jsem to posledně méně, než jsem chtěla, ještě dneska určitě budu číst dál. Je to takový, jakože dějově prostě jenom putují někam a zatím někde na pozadí se tam prostě odehrává ta válka. Nevím, zatím... Já už si totiž, jako vím, že se mě já vím, že se mě Zaklínač jako líbilo kdysi dávno, ale nevím, možná, že jsem fakt unavená, že nemám to nejlepší rozpoložení úplně. A doufám, že se to ještě rozjede na těch dalších asi 250 stranách, že to třeba fakt jenom úvod. Takže uvidíme. Jako líbí se, mně se líbí ten styl, líbí se mi to prostředí a zatím dějově mi to moc nedává. Kdo budete chtít vědět, jak to dopadne se mnou a se Zaklínačem, tady tom pětkou alias trojkou, tak běžte na můj Instagram, tam potom, až to dočtu, dám hodnocení. No a to by bylo všechno teda pro tento chaotický vlog, kde jsem se zvládla přestěhovat, zvládla jsem tady vydržet prvních pár dní. A v rámci toho jsem teda i něco přečetla, 100 stránek Zaklínače, 2 ty Hildy a Zaleskautky 5, které byly skvělý. Takže ve výsledku těchto posledních 3 dny dopadly dobře. A to by ode mě bylo všechno, tak já doufám, že se vám video líbilo, tento vlog. A pokud tomu tak bylo, tak můžete dát like, můžete přihlásit odběr, mě to moc potěší. A moje koťata taky. Můžete mi do komentářů napsat, jak se vám daří teďka ve čtení, jestli jste četli třeba některou z těchto knih, třeba Zaklínači, takový populární. V případě, jestli jste viděli ten seriál, či hráli hry, co by mě to zajímalo, tak mi to můžete říct dole do komentářů. Pokud nechcete nic vymýšlet, tak můžete do komentářů mi dát emoji domečku. Dáme tentokrát domeček, když jsem se teda přestěhovala, tak v rámci toho, pokud se vám nechce vymýšlet něco, ale chcete mi dát najevo, že jste tady byli, tak tam dejte emoji domečku. A to by bylo ode mě definitivně všechno, já si teď půjdu lehnout chvilku, budu možná chviličku číst a pak musím ještě pracovat. Ale už z toho asi dneska moc nevymáčku. Tak se mějte krásně, užívejte čtení a uvidíme se v příštím videu. Ahoj!